Dobré ráno a vítejte u našeho dalšího videa. My se právě nacházíme v provinčním parku Bagaboos uprostřed britské Kolumbie. Jsme úplně v naprosté divočině a dneska tady nejsme sami s Verčou, ale máme tady na výletě rodinu. Tady se pracuje. Tady se už začalo pracovat, protože tady to parkoviště je známý tím, že tady večer chodí dikobrazy a ty tady vokusujou spotky aut, takže všechny auta jsou tady takhle krásně oplocený, aby se žádný dikobraz nedostal na vaše auto. No a právě my to musíme právě teďka tady udělat taky. Žádný dikobraz si na nás nepřijde. To je zase jednou akce tohle. Ale oni si vepředu taky dávali dvojitý. To je větší. Tak to tady vymyslete. Podívejte na to. Tohle se tady musí dělat na každém autě. My nám to tady nesežrali. Tak a je to tady. Jsme tady poprvé v životě. Tohle je náš vysněný hike na Konrad Kain Hut, tady v provinčním parku Bagaboos. Už jsme s Verčou se sem vydávali dvakrát, ale dvakrát jsme to museli zrušit. Poprvé se nám rozbilo auto a potom po druhý už tady nasněžilo, což bylo minulý rok, když tady byli Verči rodiče. No a letos tady jsou naši a pro ně takovýhle stezky jsou úplná španělská vesnice. Oni nechodí takovýhle hory, nechodí prostě tak na takovýhle hajky jako my tady v Kanadě. Nevím teda, po kom to máme, ale každopádně tohle je pro ně úplně něco nového, co oni nikdy nezažili. No a dnešní stezka má převýšení nějakých 750 metrů, má 4,5 kilometru a pak nad tou chatou je ještě kemp, který je další kilometr, na který bychom se pak rádi podívali. Mamka má trochu problémy s dýcháním, takže budeme dávat pozor na ní po cestě nahoru. Uvidíme, co zvládne a nezvládne. Každopádně tohle pro ně bude možná jeden z největších zážitků, který tady v Kanadě budou mít. Tak jo, jdeme na to. Naše dvoudenní cesta právě začíná. Na kámen. Hop. Druhej turista. Tak řekněte, jak se cítíte takhle na takovýhle stezce poprvé. Je to něco, je to španělská vesnice pro vás, že? Tady to. To je novinka. Jediný co, že tady nosíte ještě spreje na medvědy. A větší bagry. A větší batohy, že si musíte nést pacáky, no. No každopádně nejvíc toho nesu já, ale. Já momentálně nesu teďka věci pro asi dva lidi, nebo dva a půl lidí. Mám dva spacáky a mám tam jídlo asi na tři dny pro čtyři lidi. No a momentální stezka je zatím jenom takhle lesem, je to plus minus rovně. První dva kilometry jsou nejjednodušší. A pak ty poslední dva a půl, to už jenom stoupání po skále, ale zase tam jsou krásné výhledy. Vybrali jsme teda krátký hike, aby to nebyla nějaká prostě dvoudenní štreka, ale zároveň, aby to bylo taky s nějakým prostě výsledkem tam nahoře. Takže tam je úplně nádherná chata s nádherným výhledem, ale musí se k ní prostě vyšplhat. Tak a stoupání nám začíná. Teďka musíme vylézt tady ty bouldry, ale hned nahoře nad nima už bude nádherný výhled na ledovce. A nám už se otevírají první výhledy tamhle takhle na Konrad Kain Hut, což je tamhle takhle nahoře pod tou skálou. A už jsme za půlkou, takže už to musíme vylézt jenom tamhle nahoru a tam budeme dneska nahoře spát. No a já jsem dneska český šerpa. Nesu mamce batoh, nesu mě batoh a nesu nám všem čtyřem jídlo. My jsme právě vylezli z lesa a už jsme tady nahoře takhle v polovině té hory. A podívejte ty výhledy, to je nádherný tady. No a Konrad Kain jenom tam takhle nahoře nad tím vodopádem. Takže tady to je naše stoupání tady na tu skálu. To je nádherný.
To byl sen 3 roky tohle. Jsme tady. Jsme tady. A nejsme tady sami. Jsi tady s vašima. Pro mamku to je docela záhul, si myslím, ale... Je to mazec, no. Myslím tak si, že když... by to bylo taky. Měli jsme vlastně se mít minulý rok s našima. Bohužel nám tady nasnížilo, takže jsme se sem nedostali. No tady takhle na té části toho trailu je teďka takhle řetěz. Pro nás to jako těžký zvrčou vůbec není, ale pro naše to je prostě něco úplně novýho. A jde to vlastně takhle na kraji tady té skály. S tady tím výhledem takhle dozadu na ty ledovce. No a pak hnedka tady kousek takhle za náma je žebřík, který má asi 8 metrů vejškových. Takže to teďka budeme muset vylíst, takže půjdeme zase po jednom. Opatrně a bezpečně. A pak už to je jenom cesta nahoru na chatu. Tak kamzík číslo 3, jak seš na tom? A kamzík číslo 4 už tamhle čeká. Je nádhera. Opatrně, opatrně, a je tady! No a od našeho příchodu tady nahoru na tu chatu už uběhle nějaký čas, my jsme se teďka navečeřeli a podívejte, na jakém místě dneska spíme. Vůbec se mi nechce věřit, že to sem takhle vylezli, jsou strašně dobrý teda. Na to, že nechoděj, tak vylezli takovýhle ohromný údolí a dneska spíme takhle pod tady tím nádherným ledovcem, to je úžasný tady. Tak když už jste to sem konečně vylezli, tak jaký to pro vás je? Úžasný. Bylo to pekelný, ale stálo to za to. To jsem rád. To nádhera. Ty výhledy stojí za to, ne? To přejeme každému. Podívejte na to. To je nádhera. No já musím běžet, jinak to nestihnu. Tak už jsem tady taky. Paráda. To je krásný tady. No a takhle tohle je provinční park Bagabus. Je to tady úplně úžasný. Naše chata je z poloviny plná. Je tady spousta Australanů, spousta Angličanů, který tady mají ohromnou party a chlastají. No a my jsme se šli podívat tady na ty ledovce. Chtěli jsme sem s Verčou už skoro od té doby, co tady bydlíme, když jsme to viděli poprvé na Instagramu a dneska jsme to sem dali i s rodičema. Bylo to teda na sílu, ale vylezli to, jsou tady a tenhle hike je mimochodem napsaný od National Geographic, že je to jeden z 25 nejhezčích v Severní Americe. A zároveň tahle chata, která tady je, ten Conrad Kane Hut, tak ten slouží jako základna pro horolezce a ledolezce, který lezou právě tady na ty hory a ledovce. A dokonce tady jsou i dva kempy. Nahoru jsem k chatě měli problém, ale tady nahoře po kamenech už problém není. Protože už jsou toho ledovce, jsou úplně hotoví z toho. A koukejte, jak tady skáčou.
No a dobré ráno, my tady máme náš druhý den. Teďka tady nádherně vyšlo sluníčko a podívejte na ty výhledy. Nasvícený ledovec, ne takhle po ráno. To byla silná aurora, ale večer. To poletovala jak blázen. Jak se všichni radovali pak. Jak jste se vyspali na chatě? Jo, pěkně. Jo? Jo. A co ty? Jsi dobrý, super. Poprvé na takovýhle boudě. To jsem rád. No a my jsme po snídaní a teďka s Verčou. Půjdeme se podívat tady na ten Appleby Dome, kde je i kemp. A to je kilometr takhle tady nahoru do kopce. Připravená na hike? Já už jsem jeden dneska měla na východ slunce. To je nádhera. To je nejkrásnější. Asi jedno z nejhezčích míst v Kanadě, bych řekl. Ještě s tou aurorou včera teda, tak tomu dala úplně třešničku na vrchol dortu. To je nádhera tady. A za chvíli jsme tamhle nahoře, jenom tamhle přelezeme ty kameny a další ledovec. No my jsme s Verčou tady za nějakou půl hodinku, 20 minut vystoupali zase o něco víc a tady už je další ledovec. A už jsme takhle vysoko nahoře nad údolím nad chatou. Tamhle dole jsme takhle spali. A tam na nás čeká mamka s Mirkem. A my jsme právě s Verčou dorazili na Appleby Dome a tady nahoře je úplně nádherný ledovcový jezero. Říkáme to pořád, ale je to nádhera. No a tady takhle pod námi je místní kemp, kde vás jedna noc ve stanu vyjde na $10. Dokonce tady jsou i toalety, které jsou tamhle takhle dole ve skále udělaný. A vůbec nedivím tomu, že to tady je takhle populární, protože tady to místo je prostě úplná fantazie. Tak je dobrý je to, že tady v tom kempu máte takhle bear lockery, takže tady můžete tam schovat jídlo. Tady máte pak věšáky na batohy. A pak tam takhle jsou ty toalety v těch skalách, na které já se jdu tam podívat. Tohle jsou zatím jakože nejzajímavější toalety, které já jsem kdy v Kanadě tady navštívil. Tak tohle je mazec teda, tohle je nádhera. Tyjo.
No a jsem strašně rád, že jsme se sem teda dostali, protože jak jsem říkal, je to až na třetí pokus, není to sranda se sem dostat, protože ta silnice je nespevněná, dlouhá, potřebujete na to prostě auto a s naší dodávkou bychom se sem asi úplně nedostali, takže jsem rád, že prostě jsme tady a že konečně to nevidíme jenom na internetu, na fotkách. To je něco, viď? Já nemám slov. To je nádhera. To je boží. No a my právě s Verčou začínáme náš sestup dolů zase na Konrad Kainhat, dolů k chatě, protože tam nás čekají naši a půjdeme potom zpátky už dolů k autu. Tak jak můžete vidět, jsme zase zpátky dole. Tady už je zase Konrad Kainhat. Tak, opouštíme Konrad Kain. Tak ahoj Bagabus, někdy se sem snad ještě s Verčou vrátíme, je to nádherný tady. A ta včerejší aurora, to byl jenom bonus, nádherný to bylo fakt, že jo. Jsem strašně rád, že jsme sem takhle vylezli všichni čtyři. Tak jdeme dolů teďka, tak snad to dáme zase. Je tady 8metrový žebřík, 8 výškových metrů a pak jdeme tamhle takhle dolů do údolí. Tak oficiálně na konci trailu. Jsme tady. Tak jaký to bylo? Náročný. Krásný. Super, ale stálo to za to. Boží to bylo úplně. Fakt luxusní. No vypadá to, že žádný dykobraz nám auto nerozkousal. Tak teďka budeme muset krásně dát pletivo. A můžeme vyrazit zpátky do Kenmore. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a do příštího videa. Zatím. Čau.